Tak dobré ráno z Hurgády. Přejeme, je 6 hodin a natáčíme video pro nás český videoklip. Tak tady máme vstupní bránu do našeho hotela, kterou jsme přijeli. Tady takový palmoparčík. Tady je vlastně recepce a čelo našeho hotela, do kterého, když vlastně přijedete na dovolenou, tak je první, co uvidíte. No, tady si to takto natočíme, hen tam je nějaká herna pro děti na večer, když se nudí, ping-pong, kulečník a tak dále, ale zajdeme si to tak nějak v rychlosti proběhnout, aby to nebylo moc dlouhé, takže jdeme proběhnout recepci. Tady je vstup. Tady je hlavní recepce. Tady máme lobby bar, který funguje vlastně večer do 12 hodin, kde podávají pivo, míchané nápoje různé, kafe, teplované pivo. Tady pak máme zákusky v té vitríně, které tady teď jasně nejsou. No a je taková velká recepce. Vlastně tam je ta recepce, kde vás vlastně ubytovávají, když vlastně přijedete. Tady máme jídelnu. To je jenom jakože teď je tady úplně mrtvo. Tak tu jenom natočím, jako jenom, abyste viděli. Bez lidí. Jídelna. Tam prodávají různé suvenýry na té recepci. Vlastně tady vždycky večer se dáváme. Tady je naše místo. No a vlastně zajdeme si to natočit ven. Tady je vlastně promenáda hlavní bazénová, vlastně vnitřek našeho rezortu. Je tady teď klid, protože je teprve 6 a všichni po včerejší probdělé noci dělají co? Spí. Já tady si ještě natočím tady ty obchůdky. No, tady když pak jste, tak tady nějaké zlatnictví, hodiny tady prodávají, tady ty suvenýry, pár obchůdků. Stejně je to všecko šmejt. Fake. Jo, tady Tenický prodává. Taký medikál. A bankomat. Parfémy. Tak a jdeme projít náš rezort. Takže tady vlastně jdeme ven z recepce. Tady je vlastně náš rezort. Tady bývají večerní nějaké takové hrátky. Děti tady mívají
Prostě plus teda rodiče, že si tady sednou, dají si kafe. Jako tady je ten bar večerní. Tady vesměs sedáváme, když na večeři, tady když jíme. Tady vlastně bývá grilovačka tam vzadu v tom, teď tam není nic. Mrkneme se na amfiteátr, jak to vypadá. Bazén si projdeme za chvilku. Tady vlastně vám ukážu jenom ten amfiteátr, kde probíhají ty večerní programy. Tady kdyby náhodou bylo něco vážnějšího, tak tady máme doktora, kliniku. A tady zase nějaké ty obchůdky. Můžeme proběhnout vlastně. Tady je takové zákoutí posezení, tady ty šiše různé a já nevím, co tady hulí. Jo, máme tady aj holíča. Optik. A zase taky obchůdky, no a tady vlastně probíhají ty večerní show. Tady je takové pódium. No a tady ten areál, tady to bývá plné lidí skoro. Tak, tady mrkneme jenom ze zadu toho amfíku. Je taková příjezdová spíš cesta, spíš humus. No, tady to pak jde dozadu, kolem těch pokojů, ale tady nepůjdeme, půjdeme kolem bazénu, abyste to viděli. Tam je lepší pohled. Tady to můžeme projít kolem toho amfíku. Zase z druhé strany. Krásná zeleň, trávníky, všechno se tady zase stará hromadu. No tam jsme šli, tak projdeme tady. Hromadu zahradníků každý den. Palmy zastřihávají, stromky tvarují. A jako tady je vlastně, jak to vypadají vlastně ty pokoje do patra. Jo. Vprostřed každého toho komplexu je takový zelený pruh na oživení. Jo. A vlastně tady v řadách pokoje a tady ty palmy vlastně to tady zpestřují. No, tady projdeme vlastně a z každého toho komplexu se dostanete jako k bazénu. Vidíte, že všechno. Opět máme štěstí na hotel, který je udržovaný, čistý, dobře vaří. Hromady jídel, vybere si tady každý, bych řekl. Takže nemáme nouzi o nic. No a tady vlastně můžete být jak u bazénu, tak u moře. No a pak si natočíme, ještě půjdeme druhou stranou a abyste viděli vlastně, že můžeme používat 2 rezorty, akorát nemůžete tam pít a jíst, jinak tady můžete vlastně využívat náš rezort na pití a na jídlo a tam se můžete jít dokoupat. Tady je bazén, vlastně když si chcete zahrát vodní polo, nebo teda spíš volejbal vodní, tam je ta hlavní recepce.
tady je vlastně zase bar na občerstvení a na pití. Občerstvení tam funguje od 3 do 5. Je tam takové hranolky a různé takové ty burgery a takové věci jako, a tam je na pití, kde máte všechno. Mají tam plechovkové pivo, mají tam Coca-Colu normálně v plastu a všechny tady ty věci v plastu, žádný automat tam nefunguje. No tady je to pro nejmenší. Tady je pro nejmenší celý takový brouzdobazén. No a tady vlastně je jídelna, kterou používáme vlastně na snídani a na oběd, a na večeři. Na večeři máme tu hlavní budovu. No, tady vlastně sedíte, takové těch příbory nachystané. A tady sedíte a snídáte. Jdou tady ty ventilátory, když sedíte, aby vám nebylo vedro. Tady je salátový bufet. Jogurty různé. Teďka tady vlastně salámy, sýry. Jo, si můžete dát na snídani, to už mají kluci nachystané na snídani. Máslo, džem, jo, různé oleje zase. Jo, tady zase vlastně v tomto nebudeme odekrývat. A tady už kluci chystají. Tady chystají vlastně pečou. Hello. Vlastně good morning. Tady mají no. Good morning. Good. It's very, very good. Service number 1. Number 1? Okay. Thank you, my God. Tady mají ty pizze různé. Tady má pec. Video Czech Republic. Czech Republic video. Okay, bye. È qui. Dobré ráno, ano. No a tady vlastně saláty, zase nachystané, ovoce, jako oni dělají vlastně zapečené paniny, tady mají čerstvé zeleniny se zálivkama, jo, už to tady čeká na hladové snídani. Tady mají chleba na opečení, tady je na opečení mašina. Good morning. Tady vlastně zase nějaké cereálie. Tady dělají fresh, mají nachystané v ledu na fresh, teda stojí to 2 eura, ale je to z čerstvých pomerančů. Tady vlastně má na ty pomeranče. Tady čaje, teplá voda, automat vlastně ještě zakrytý na kafe. A tady dělá vajíčka. Monička má ráda ty orientální, ty super dobré. Dělá tady vajíčko vlastně rozpuštěné. A tady good morning. To je náš číšník, který je
service number one. Video Czech Republic. Jo. Tady vlastně soli, A takhle je, jo. různé koření, tady mléko. No a tady je bar. Tady je bar, kde mají zase různé sirupy. Různé mléka. Jo, tonik, tady má Schweppes. No a vlastně tady máme snídaní. Tady máme snídaní a oběd. A večeře, jak jsem říkal, už je v tom hlavním baru. No a vlastně tady když to projdeme, tak tady jsou zábrany kvůli vrabcům. No a tady když to projdeme, šuprup, a jsme kde? Jsme na naše pláži. Slunko právě vychází. Tak si to natočíme z druhé strany. Tady vlastně je voda, vlastně si berete každý vodu. No a tady už lidi blázní s ručníkama samozřejmě a už dávají na pláž, aby nezmeškali. No, takže tady je naša pláž. Tady ten rožek je trochu horší. Sem nechodíme. Zrovna je ještě odliv. A tady vlastně ty lehátka takto. Všude stejné. Vlastně jsou tady vécka, sprchy, všude. A jako říkám, jak pláž, tak hotel, všude čisto. A jako rybí restaurace na večer. Že všude to nachystané, zase upravené. Když se mrknem, zrovna vychází slunko. Zrovna vychází slunko a je tady klid, protože všichni ještě spí. Vodička nádherná. No tam to obejdeme z druhé strany. Je takový ostrovek. Tam už jsou zase další rezorty. Teď to šupneme tady má. Tady je ta restaurace rybí, tady posezení. Mají všecko uhrabané, ještě tady nikdo nebyl ráno. Ale už si jdu pro ručníky, protože už lidi blázní. Tady vlastně kdo chce šnorchlovat, má taky schody a jde šnorchlovat tady si. Mám přístaviště, no a toto vlastně je tady naše moře. Tak. Tady jdeme dole.
Tady si to zavedeme z druhé strany. Teď to vypnu, ale. Tak a my většinou jsme, nebo když je místo tady na té pláži, kde je teda jemnější písek, je tady docela dost vody, taky bych řekl, protože máme štěstí, že vlastně v našem a vedlejším hotelu voda je, v dalších vedlejších voda není. Chodíte třeba kilometr k vodě, takže tady máme štěstí, tam je diskotéka taková, tam nepůjdem, tam to bývá večer taková tuc party. A vlastně tam je ta vedlejší pláž, to si můžeme když tak natočit. Tam chodíme tam taky, protože tam můžeme. Tam chodíme taky. A tam voda taky ještě je. A tam bývají vlastně ty programy taky. Jo, tady tu pláž normálně můžeme využívat. No a vede to pořád dál, ty pláže, to je vlastně vesměs jedno a to samé, jako tady je. Tady jsou vécka a to už druhý hotel, který můžeme využívat taky. No a vlastně tam máme ještě 2 bary, vlastně na ručníky, půjčou na ručníku a bar na pláži. Ale já chodím na plechovkové pivo, když tak, nebo na čepované na lobby bar, protože tam je lepší chuťově. No, vlastně sprchy tady a projdeme si vlastně vedlejším resortem, který můžeme používat taky. Tady bývá taky večerní show vždycky. No a tady vlastně po této ulici, jakoby jejich, mají ty restaurace na objednávku à la carte, do které dneska půjdeme, do kterých se dneska vydáme. Tady třeba je turecká, Istanbul, jo. A je to do takového stylu udělané prostě každou tu restauraci. Tady máme asi řecká. Jo, měli byste tam dostat prostě něco z řecké kuchyně, vždycky nebo z té konkrétní, která to vlastně je. Tady nějaká indická, ale víme, jak to je, že to s tím nemá nic společného, je to udělané zase jenom pro turisty prostě. Protože pokaždé, když jsme tam byli, tady máme sushi bar. Pokaždé, když jsme tam byli, co jsme byli v Egyptě, tak prostě nám to nepřipadlo nijak extra zvláštní. No, tady máme Čínu, do té se dneska chystáme, tak uvidíme, co to bude za zázrak. Tady máme nějaký zase Amerika, zase bude nějaký grill, burger. Ten si můžete dát tady na tom. A tady máme Čínu, Red Dragon. Ale není to ta Čína, co jsme zvyklí doma určitě, takže uvidíme. No, tady máme Talianu, pizza. A to tak probíhám narychlo, protože tady nic závratného jako není. Nějak jsou vécka prostě. A tady je vlastně zase, jo, tady ještě vlastně zmrzlinárna na zmrzlinku. Tam vlastně je ten náš hotel, ve kterém jsme. No a tady vlastně procházíme
ulicí mezi naším hotelem a vedlejším hotelem, které můžeme používat. Tak, no a tady je vlastně ten vedlejší hotel, ten vám chci natočit tady. Tady je ta ulička vlastně, kterou můžeme projít a natočím vám ten vedlejší hotel, ale tady jsme ještě nebyli ani jednou, protože chodíváme vesměs na pláž. No, tady mají taky ten zase je tu bar, je tu bazén a to je to pořád dokola prostě ty hotely. Ale říkám, turistů zajímá hlavně to, že je všude čisto, všude se k vám chovají prostě jako normálně, všude vás zdraví, protože samozřejmě nic nevozíte peníze. Jak by to mělo asi být. Jinak ten, kdo bych sem chtěl jet, prostě, tak bychom mu to určitě doporučili, protože jsme tady spokojení se vším, jako. No a tady je ten bar a ten hotel a další vedle, no a to točit nebudem, protože říkám, je to pořád dokola. No tady vlastně, když vyjdeme, tak jsme venku z hotela, z komplexu, tam už sedí strážný vlastně u té bránky a jdete ven. No a tady se vlastně vracíme a ještě vám natočím, jak máme balkon. Tentokrát máme balkon dole, v přízemí úplně. A spokojně jsme nic nedělali, ani jsme nedopláceli, ani nic, tak nám dali prostě ten pokoj, který jsme měli napsaný prostě v papíru. Tady procházíme zadem, no a tady by měl být už náš pokoj. Jo, tady má Eva věci, už je tady, to už je náš balkon. 2611 je naše. Tady vidíte 2611, jo, to je náš dvojí balkónek s tím, jako, jo, tady máme výhled, tady po zahradě prostě, můžeme chodit zadem předem. Tady to nám obejdeme. Je to teda menší areál, než jsme byli ty dva předešlé, ale nám to vůbec nevadí. Taky nemládnem nikdo, takže máme všechno tak nějak v dobrém dosahu, krokovém. No a tady vlastně je směrovka, když jdete z toho vedlejšího hotela na ten amfiteátr, co jsme natočili teda už. No a tady jsme vlastně u té hlavní recepce, no a tady jdeme na náš pokoj, který je v přízemí. Tak tady je 2611. Tady přiložíme karticu.